Já vždycky počkám někde. Wow. Tak tohle je epický. Paráda. Tady takhle, tady sjedeš, tady do té pravý stopy, dolů. Ženy a vlastně sjezd do Varigoty vesnice pod náma. Je to kousek vedle finálu v Ligure. Uvidíme, jak tady bude šeru. Jdu na pohodičku a vždycky budu čekat na tačku. A tady možná površku. Nebo takhle. Co? Yes. Vidět už dole Varigoty vesnička. Wow. No tak. Tohle je milionový pohled. Tady by to bylo škoda jen tak rychle prosvištět. No tak to jo. Teplý vzduch, jak jde úplně. Musím dělat fotku. No to nene. Krása. Woo! Yeah! Počkejte na mě, kluci! Tady je těžký dávat pozor na cestu. Si musíte dívat na zadu. Dáme tačkový záběr.
No vidíš to?